Než odjedeme z Amiánu, než rozjedeme se na prázdniny, ten na onu, ten na tu stranu, napijeme se medoviny. Studenti, každý z nás je jiný. Ne každý stejně vypije. Pij, svatoušku, a nebuď líný. O ty verži, o degrie. Neznáme vázeň ani Hanu. Ať žijí sladké Jacqueline. Ty berž chce tady sloužit pánu. Žít bez dětí, žít bez rodiny. Bude nám obstarávat křtit. Buď zdrav, čím víc kdo užije. Buď zdrav, doplodí zdravé syny. O ty berži, o degrie. Svedeš, chlapče, první panu? O, až tě svedou krinolíny. Přelezeš přes klášterní bránuška. Bože, odpust mi mé viny. Jsou přece vzetí, jsou však činy? O něž se všecko rozbije. Žádný hřích není bez příčiny. O ty berži, o degrie. Nebuďte hoši jako třtiny. Naschledanou. Adie. Ať je krása kvacoviny. O ty berži, o degrie. Nebuďte hoši jako třtiny. Naschledanou. Ne, adie. Ať je krása kvacoviny. O ty berži, o degrie. O ty berži. O degrie. Ostatně čeho bych litoval? Ta malá lítost brzy pomíne. Tam ti se nejednou v životě spálí. A přece mě jak se litovali. Pro malé svůdné nic, jež se vždy rozplyne. Až jednou zarachotí klíč v těch černých vratech semináře. Přijďte mě vstříc a nechoďte pryč. Přijďte mi pohladit mé tváře. Zbohem mé dětství, si jak míč, uhasla tvoje svatozáře. Přijďte mě vstříc a nechoďte pryč. Přijďte mi pohladit mé tváře. Až otevru svůj nebe klíč, až začnu plakat do polštáře. Přijďte mě vstříc a nechoďte pryč. Přijďte mi pohladit mé tváře. Jste citlivý, jste něžný, bohatý. Mně se vždy smutek věsil na paty. Nebyl jsem nikdy vesel, nikdy příliš zdrav. Tak co mi zbývá, než zvolit si duchovní stav? Dost lehko je mi zasloužit si nebe. Jste horký, hlejte moje ruka zebe. Jste krásný, hlejte, mě to nesluší. Já spolehám se už jen na duši. Já jen jsem žal jak kopřivy svou ctnost. Rozpláčete mě, prosím, ne už dost. Ten malý smutek brzy pomine. Tam ti se nejednou v životě spálí. A přece vás jak si litovali. Pro malé svůdné nic, již se vždy rozplyne. Rád zříkám se všech světských radostí, avšak mám k vám malou prosbu. Jen malou? Škoda. Zapomněl jsem u hodináře v Amiánu šperk. Je to talisman, který nosím už od dětství. Dal jsem je na správu k hodináři, kterého znáte. Již jdu, milý degrie, a vrátím se s vaším talismanem. Již jdu pro tu malou věc, jež chránila vás místo svatozáře. Díky, pozdravujte toho hodináře. A ať vás neošidí, je to lakomec. Platím účet za sebe a za své přátele. No, jak se daří? Někdy smutně, někdy vesele, natáčím víno, má žena vaří. Přestože nemohu si naříkat, vzpomínám často a rád na čas, kdy byl jsem ještě u vás kočil. Jak jste byl malý, nevěřím svým očím, vydá vás nyní jako rytíře. Divím se tomu, je to k nevíře. Už za krátký čas bude ze mě abé. Abé, ach abé, to je profňukavé. No, kolik dělá útrata? Kdo už má tedy plašit děvčata? Když krasavec jak ví, chce sednout kutně na lep. Aby se vystříhal všech světských šalep. Nevěřím nikdy, krev je přece krev. Jednou vám přeběhne přes cestu kočka a dáte celý život za úsměv. Dostavník přijel účet, chvilku počká. A dáte celý život za krásu. Hele, nějaká kráska z Arasu. Pierre, Pierre, ještě koší. Ještě jeden košíček, ten malovaný, s uchem, jsou tam mé. A mé. A mé. Pierre? Slečno? Jsem Manon. Manon?
Jsem Manon Lesko. Manon Lesko? To je Pierre. Nese mé košičky. Pierre? Košičky? Kláním se vám. Ach, umřít pro krásu. Co vás sem přivádí z Arasu? Posílám nesem otec s mátí za ctihodnou sestrou Františkou, abych i já se mohla stát jeptiškou. Dnes mám čas jenom do večera a večer vstoupím do kláštera. Dnes večer či v noci? Nemůžete se zdržet déle. V noci už budu spát v celé. Až zešeří se amián, budou vonět v parku růže. A mě žádný nepomůže, ani Bůh, ani svatý Damian. Ach, Manon Lesko. Je mi až skoro líto mého jména. Už nebudu Manon. Ta Manon nezvedená, ta Manon nezbedná, ta Manon z Arasu. Ach, umřít, umřít, umřít pro krásu. Líbí se mi, pane, že mě litujete? Lituji se sama. Netušíte jak? Těšil mě ten svět, v němž všecko z jara kvete. Každé kvítko, každé poupě, každý pták. Neposlušná Manon, Manon rozpustila, má teď žít jinak. Jinak, nežli žila. Manon, která žila volně jako pták, má teď žít jinak. Řekněte mi, jak. Víte, nejdu dobrovolně do kláštera. Snad tam dobrovolně chodí málo která. Rodiče chtějí zachránit moudnost. Proč vlastně? Proč? Mám hroznou zlost. Manon, Manon, jaký žal. Manon, co bych za to dal, kdybych vás byl potkal včera? Nevstupujte do kláštera. Vím to. Budu plakat na klášterním loži. Nesmíte mě lákat. Je to vůle Boží. Kdybyste mi tak pomohl na svobodu, ať jsem jen prostá, z měšťanského rodu, byla bych vám navždy díkem povinna. Manon, krásná, sladká, něžná, nevinná. V maltánském řádu, jehož kříž nosím, já, mladý rytíř de Grie, stanu se pro vás v soubojích křivonosím. Rytíř je rytíř, tedy zabije. Jsem ráda, že jsem tak mladá. Snad se to všecko změní, když rytíř mě poklony skládá, když rytíř našel ve mně zalíbení. Pierre, Pierre, můj košík, můj košíček, ten malovaný, s uchem, jsou tam my. A mé. A mé. Pierre, můj bratranec. Jsem ráda, že ho potkávám v Amiánu. Odložím své vstoupení do kláštera na zítřek, abych si mohla popřát potěšení po večeřeti s ním. Klášter dnes hoří tedy. Kéž by schořel. Kéž by schořel. Vždyť je to už naposled. Pierre, proč zrudl jste až do krve? Vždyť je to už naposledy. Poprvé. Jsem věru v pěkné kaši. Co tomu řeknou vaši? Co tomu řekne představená? Jste, slečno Manon, roztomilá žena, být vaším strážcem je však nevděčné. Jste, slečno, hrozná lehkomyslnice. Jděte se napít a pozdravujte strýce. Pierre, Pierre, mé košíčky tam, tam nahoru. Jaký pěkný pokojíček. A s Bohem, Pierre, pozdravujte všechny v Arasu. Ach, umřít, umřít, umřít pro krásu. Amiáne, Amiáne, děkuji vám, svatý Damiáne. S Bohem, umročí komoro, děkuji vám, svatá Barboro. Jsem šťastná, můj rytíři, pro tu roztomilou náhodu. O den jste prodloužil mou svobodu. O den, ach, proč ne o čtyři? Jsem šťastná, můj rytíři, jsem šťastná, opravdu moc. Prodloužil jste mi svobodu o jednu noc. Rytíři de Grie, odcházím do pokoje. Je-li to zatažené okno moje, až vytáhnu v něm záclonu, přijďte mi složit poklon. Amiáne, Amiáne,
Děkuju vám, svatý Damian. Pan abbé de Grie zapomněl, jak se zpívá Kyrie. Kyrie! Kyrie! Zkoušíte můj milý gregoriánský chorál? Tak trochu jsem si zakokrhal, Tiberiš. Snad jste nepil, ho? Nepil, opilý jsem však až běda. Neskrýval jsem vám nikdy nic. I teď bych se vám velice rád svěřil. Dnes vyšlo mi štěstí na půl cesty vstříc. Chtěl byste, abych se mu zpronevěřil? I kdybyste chtěl, Tiberiši, už nemohu, nemohu. Za nic na světě, Tiberiši, nemohu. Zde máte talisman. Třeba vám pomůže. Nemůže, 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 nemůže. Řekl jste mi dnes, Tiberiši, že jsem hezký. Jsem hezký? Opravdu? Mně se teď nelíbíte. A Bohu jistě také ne. Vám ne a Bohu rovněž ne. Ale rád bych věděl, mohu-li se líbit Manon. Manon. Kdo je Manon? Zázrak. Kdybyste alespoň neužíval lehkomyslně teologických výrazů, bolí mě to. Manon je můj osud. Manon je můj osud. Manon je všecko, co neznal jsem dosud. Manon je první a poslední můj hřích. Nepoznat Manon nemiloval bych. Manon je motýl, Manon je včela, Manon je růže hozená do kostela. Manon je všecko, co nestratí nikdy svůj pel. Manon je rozum, který mi uletěl. Manon je dítě, Manon je plavovláska, Manon je první a poslední má láska. Manon, ach Manon, Manon z Arasu. Manon je moje, umřít pro krásu. Podle toho je Manon ďábel v podobě nějaké hezké device. Dobře, že nejste rytíř. Už byste nežil. Můj milý zbohem, buďte zdrav. Nemyslím už na duchovní stav. Nedělejte mi prosím žádnou scénu. Mým úmyslem je unést tu ženu. Manon podobná andělům. Manon, pro niž zlořečím svým přátelům. Manon, milenko, ach Manon, dítě. Manon, ach Manon, Manon, miluji tě. Přijdu k vám zítra v 9 hodin u Bohy de Grie. A kdybyste nebyl doma, vím, kde vás mám hledat. Amiáne, Amiáne, děkuju vám, svatý Damiáne. Modlím se k svaté Barboře. Ochraňuj mě tam nahoře. Čím to, že já, Manon, tak šťastná jsem. Čím to, že já, Manon, se líbím všem, co na mě lidé mají, mě nezajímají. Jen jeden, jen jeden, jen jeden. Čím to, že já, Manon, si přesto všímám jich. Čím to, že já, Manon, si tropím z nich ráda smích. Každý mi něco slíbí. Mně se líbí jen jeden, jen jeden, jen jeden. Čím to, že já, Manon, a čím mi 16 let, čím to, že já, Manon, mám opustit svět. Vždyť život trvá chvíli. Ach, vždyť ten život milý je jeden. Jen jeden, jen jeden. Manon. Posaďte se, můj milý.
Přece nebudete klečet jak za trest. Manon. Moje střevíčky nemají ústa. Manon, co to bylo? Polibek, Kubička, dal jste mi pusinku, můj milý. My jsme se políbili? Skoro, tak trošičku a nyní trošku víc. Chci hladit vaši ručičku. Co ještě? Nic, už nic. Ach, Manon Lesko, já se nepoznávám. Co bylo včera, není, není už. Pučí mi vousy běda, čím se stávám. Ach, Manon Lesko, Manon, já jsem muž. Ať spadnou cáry těchto bídných rolet, překáže jí mě jak ten těsný šat. Mé srdce nesmíš, nesmíš mě tak bolet. Já vás mám, Manon, rád. Já vás mám, Manon, rád. Pan Dival, jaká čest, co dělá Paříž a jaký mám nalít aperitiv? Perno, jako vždycky. A pokoj číslo 6. Je obsazen. Mám volnou devítku. Spal jste tam v pátek? Ne, ve středu. Zbuďte mě brzy ráno, pojedu na svůj velkostatek. Manon, já za nic nemohu. To láska. Má láska mě svedla. Láska? Já ne? Vy, Manon? Vy ne. Přece vy, vy ovšem, to se ví, už zanechte svých dětských hraček. Jste má, můj jedináček. Manon, přísahám vám šlechticky. Ach, kdo by to mohl jiný být? Jste má, má žena, moje navždycky. Já bez vás nemohu žít. Manon, Manon, sladká nevěsto. Ach, kdo by to mohl jiný být? My spolu utečeme za město. Já bez vás nemohu žít. Vy tedy myslíte, že jsme svoji? Jsme svoji, Manon. Pierre už tedy není mým strážcem? Ne, drahá Manon, už není. A představená kláštera rovněž ne? Ani představená kláštera. A vy, můj rytíři de Grie? Já jsem váš milenec, Manon. To je hezké. Mám milence. Rytíř de Grie, můj milenec. A mým strážcem nejste? Jak bych nebyl, Manon Lesko. A ani na chvilku ode mne neodejdete? Ani na chvilku. To je pěkné. Tedy ani na chvilku. Ani na chvilku. Světe, mám rytíře a on mě hlídá. To je pěkné. Máme-li však být svoji, nezbývá nám nic než útěk. Pojedeme rovnou do Paříže, tam i hned uzavřeme sňatek. Vždyť už jsme svoji, rytíři de Grie. Jsme svoji. A v Paříži budeme svoji navždycky. Jsem šťasten, ale teď musím zavolat drožkáře a přivést ti své zavazadlo. Slíbil jste mi, že ani na chvilku ode mne neodejdete. Teď jen na chvilku. A pak? Už ani na chvilku. Čím to, že já, Manon, tak šťastná jsem? Čím to, že já, Manon, se líbím všem, co na mě lidé mají, mě nezajímají, jen jeden. Dovolte, slečno, abych se vám představil. Jsem váš soused, pan Dival, velkostatkář a prokurátor soudního dvora z Paříže. Dostáváte tedy lidi za mříže. Kdo jste vy, slečno? Co jsem živ, neviděl jsem v Amiánu takový div. Jsem Manon. Manon? Manon Lesko. Manon Lesko. Z Arasu. Toto je můj pokojíček. Váš pokojíček. Smím k vám vstoupit, abych vám složil poklonu. Proč ne? Jen na chviličku. Prosím.
Čím to, že já, Manon, si přesto všímám jich? A čím to, že já, Manon, si tropím z nich ráda smích? Každý mi něco slíbí, a mně se líbí jen jeden, jen jeden, jen jeden. Škoda, že nemám kytici, abych vám ji podal. Jste okouzlující. A kdybych dodal, že jste nejhezčí dívenka na světě, nebyla by to lež. Šperk. Líbí se mi. Mně se líbí též. Smím zkusit, jak by vám slušel, slečno. Ale proč ne? Šperky já ráda nosím. Co vás to však napadlo? Pohleďte. Tamhle je zrcadlo. Vidím se v něm odtud dobře celá. Vy byste ten náhrdelník chtěla? Proč ne? Jestli pak víte, kolik stál? Nevím. Přes 500 dolarů. A vy jste mi ho dal? Ani sám nevím. Zde je tedy. Neurazil jste se naposledy? Ale proč pak, pane Divale? Jste krásná, slečno. Zoufale. Nechte si náhrdelník zatím. Na večer se sem ještě vrátím. Smím se sem na večer vrátit? Proč ne? Slečno. Pane Divale? Čím to, že já, Manon, a čím je 16 let? Čím to, že já, Manon, mám opustit svět? Vždyť život trvá chvíli. Ach, vždyť ten život, milý, je jeden, jen jeden, jen jeden. Ach, pane, prosím vás, máte-li na chvilku čas, abyste se na okamžik vrátil, než přijde můj přítel, jen se ztratil. Bydlím Paříž, Rivivien. Promiňte, už musím někde být. Na chvilečku, na okamžik jen. Musím teď pro něho jít. Pane, ještě košík. Ještě jeden košíček, ten malovaný, s uchem, jsou tam mé. A mé, pane. A prosím účet pro mne a pro pana de Grie. Pan Dival přál si převést všecko, co souvisí s vámi, na svůj účet. Proč ne? Jinými slovy je zaplaceno. Jsme tedy vyrovnáni? Ano, slečno. Ano, paní. Dostavník už přijel z Arasu. A kdo by to mohl jiný být? Ach, umřít pro krásu. Já bez vás nemohu žít. Manon, sladká Manon, odjíždíme do Paříže. Čekám, rytíři de Grie. Než nasedneme na dostavník, dovolte, Manon, abych vám připěl talisman. Chránil mne ode všeho zlého. A teď se ho zříkám pro vás, Manon Lesko. Má lásko, netušil jsem, že vaše šperky si pospíšily zahambit mou dobrou vůli. Jak jsem mohl nevidět váš bohatý šperk? Nemohl jste jej vidět, můj miláčku. Manon božská, Manon je mi do pláče. Nezradila jsem vás, můj miláčku. Nezradila jsem vás, rytíři de Grie. I když teď všecko bude mluvit proti mně. Jen se mi upřímně vyznejte, můj jedináčku. Přišel jsem jeden pán nabít mi talisman. Já, která ráda šperky nosím, jsem řekla, pane, proč ne? Prosím. Neslyšel však moje děkuji. Nemusí na nic pyšný být. Vždyť víte přece, že vás miluji. Že bez vás nemohu žít. Co jste to provedla? Vy jste mne podvedla. Nač přijímati Manon dary? Můj miláčku, jak vždyť byl starý. Manon bídná hříšnice. Podruhé nesmí se to dít. Váš rytíř je jak zmoklá slepice. On bez vás nemůže žít. Manon, bídná hříšnice. Podruhé nesmí se to stát. Já pláči, špatný hrdina. Já vás mám šíleně rád. Moje láska, pane de Grie, překoná všechen prostor, čas. Ať raději bídná Manon nežije, než měla podvésti by vás. Odpouštím vám, Manon, a pláči.
Odpouštím vám, Manon, a jsem šťastný. Miluji vás, Manon Lesko. Dostavník je tu. Pojďte, má drahá Manon z Arasu. Ach, umřít, umřít, umřít pro krásu. Účet. Můj účet není vyrovnán. Pane, pane, platím, pane. Už je zaplacen. Zázračná Manon, zrádná žena. Pane, platím, pane. Už je zaplacen. Zázračná Manon, zrádná žena. Ach, Tiberži. Kde kryjete? Vraťte se. Vraťte se. Vraťte se. Odjeďme, než zemru. Pryč, pryč, pryč. Odpust mu, Bože, jeho vin. Naschledanou. Ne, adie. Ať žije krása kocovin. O, Tiberži. Ach, de Grie, odpust mu, Bože, jeho viny. Naschledanou. Ne, adie. Ať žije krása kocovin. O, Tiberži. O, de Grie. Odpusťte, otče, že vám píši a že jsem nemohl přijeti. Už píši vám dnes po třetí. Žel, tyto dopisy se liší. Snad ani tento nedopíši. Mé pero plouží se jak stín. Honím se s ním jak kočka s myší. Zdraví a líbá vás váš syn. Uchýlil jsem se do zátiší a žiji jako v zakletí. Nemáte, otče, ponětí, na jaké jsem teď mravní výši? Ne ovšem, jak ti staří mniši, jimž protiví se dívčí klín. Můj nos se nezrcadlí v číši. Zdraví a líbá vás váš syn. Vím, otče, z vašich zraků čiší teď chlad, jak z písmen závěti. Chcete mne, otče, prokleti? Ach, při Bohu, ach, při Ježíši, to raději zůstanu v své skrýši a neprozradím vám svůj čin. Bůh je mým svědkem, Bůh to slyší. Zdraví a líbá vás váš syn. Daleko od vás jsem vám bližší. Nejsem si vědom žádných vin. Ani se raději nepodpíši. Zdraví a líbá vás váš syn. Co vás to napadlo, můj milý? Vždyť už po páté přepisujete svůj dopis. Manon, má duše mi nedá pokoje, dokud vás nepojmu za choť. Doufám, že k tomu dostanu svolení od svého otce. Jen se nepřenáhlete, rytíři de Grie, a neprozrazujte svému panu otci místo našeho pobytu. Vždyť nechci od vás nic, než sladkou vaši něhu. Ach, proč bych chtěla víc? Vždyť život je jak vločka sněhu. Co byste mi mohl dát, co nad životem stojí? Mějte mě prostě rád a buďme prostě svoji. A prosím vás, abyste byl bez starosti. Bude-li se nám ničeho nedostávat, i najdu pomoc. Což je v tom něco zlého? Umět si poradit? Má prostoduchá něho dovést tě vyhladit. Což je v tom něco zlého, umět si pomoci. Má prostoduchá něho smrtelná nemoc. Což je v tom něco zlého, mít trochu v moci svět. Má prostoduchá něho, ty věříš všemu hned. A jak bych nevěřil tomu, co říká Manon. Ach, Manon, snad nepláčete. Věřím vám, Manon, neplačte. Věřím vám tak, jako věřím v pohádky. Ach, vypravujte svému rytíři nějakou pohádku z dávných let. Není přece noc. A vy jste se chystal někam odejít. Vypravujte, Manon, vypravujte. Již jste zavřel oči, můj miláčku? Nechte je zavřené. Ach, Manon, jak vás mám rád. Nikdy vás nesmím ztratit, můj rytíři de Grie. Nikdy. Ale opravdu nikdy. Zemřela bych, můj miláčku. Řekněte, že vás nikdy, nikdy nestratím. Nikdy, Manon. Nikdy, nikdy. Byl jeden král, byl starý, už netěšil ho svět. Netěšili ho dary, ten král rád jedl med. Tak
rád ho jedl z misky, rád strkal do něj nos. Měl medu plné pisky a trůn měl plný voz. Na jeho sladkém nose jen svítil jako báň, se zalíbilo vose a usedla si naň. Ten král hrál na mandoru, ach, co jej napadlo, důvěřovati tvoru, který má žahadlo. Ta vosa byla podlá, ten nevděčný tvor zhrt. Ta vosa krále bodla a král měl z toho smrt. Manon, děkuji, děkuji. Nepošlu otci dopis. Nebudu mít ti starost. Není mi smutno. Naschledanou, Manon. Ten král hrál na mandoru. Ach, co jej napadlo. Důvěřovati tvoru, který má žahadlo. Pan Dival, prosím, smíli vstoupit. Proč? Ale dokud neodejde, neodmykejte nikomu. Spolehněte se, mrdám. Promohl jsem, Manon, až na kůži. Ubohý, pane Divale. Zatímco jsem čekal na vaše znamení, vyšel z tohoto domu nějaký muž, sedl si do mé drožky a dal patrně povel k odjezdu. Byl u mne na návštěvě pan de Grie a dokud neodešel, nemohla jsem vás pozvat. Pan de Grie má na mě totiž jakési právo, pane Divale. A ve svém rytířském zápalu by vám mohl ublížit i hůř, nežli pouliční déšť. Jsem velice nerad, Manon, že neznám pana de Grie. Tak toho nemohu ani oslovit, ani se mu vyhnouti. Viděl jste ho přece v Amiánu? Jen letmo. Ostatně právě tak letmo jako vaše kouzla, Manon Lesko. Nebýt pana Tiberže, nikdy bych se nedověděl jména vašeho přítele. Pan Tiberž mě pomohl vypátrat i vaše bydliště, a tak jsem vám mohl naštěstí zaslat několikrát částku peněz, abych vás odměnil za vlídnost, s kterou jste opatrovala tento šperk, který mohl být již dávno vaším, kdybyste mi byla dopřála dobrodiní malé návštěvy. Těší mě, že se tato návštěva uskutečnila, pane Divale. Rád bych vám ukázal starobylý dům blízko Louvru, kde si vás představuji, jak čtete některý galantní román. Vaše roztomilá představa se mi líbí jako tento šperk. Avšak musím vám ji vrátit i zároveň s ním, neboť mé srdce mi patří právě tak málo jako on. Já vás však prosím, abyste mi šperk nadále opatrovala jako dosud. A abyste popřála mé představě aspoň trochu svého snění. Či je vám proti mysli? Není. Bude-li vás však zajímat i víc, ode dneška za týden či za měsíc, pamatujte, že trvá u mne stále. Jste roztomilý, pane. Dále. Marcelone, přítel se asi vrací. Jsem v dosti nepříjemné situaci. Chápu, že není vám to zcela vhod. Naštěstí je tu, pane, druhý vchod. Tak krátká schůzka, kdo by to byl řekl? Ať odškodní vás tento polibek. Manon, poroučím se s poklonou. Vzdušný polibek a tisíc vět. Dáte-li mě signál záclonou, vrátím se, Manon, zase zpět. Ta vosa byla podlá, ten nevděčný tvor zhrt. Ta vosa krále bodla a měla z toho smrt.
Proč jste tak dlouho nepřišla? Neslyšela jsem vás zvonit, pane. Když jste mě neslyšela zvonit, proč mi přicházíte otevřít? Pane, já... Odvykněte si lhát. Lež hrozně nemám rád. Kdo lže, ten krade a pak visí. Kdo lže, ten vždycky ublíží si. Lež je šminka, která hyzdí tvář. Lež je účes, který nesvědčí. Ať podívá se do zrcadla lhář. Ať sám se o tom přesvědčí. Za paní přišel jsem pan Dival. Z ulice, odkud na ní kýval. Nevím, pane, co tu vlastně chtěl. Ach, co by to mohlo asi být? Když jste zvonil, rychle odešel. Já chtěla odemknout ti byt. Paní mi to zakázala však. Pan Dival musel se dřív skrýt. Lhala jsem tedy. Když to bylo tak... Dobrá. Už můžete jít. Vše, co zbožňoval jsem na vás, mám teď náhle proklít. Připravila jste mne, Manon, o rozum a o klid. Co jste to provedla? Vy jste mne podvedla. Nač přijímat ti, Manon, dary? Můj miláčku, i když byl starý. Bídná Manon, Manon hříšnice, pod trestem smrti nesmí se to dít. Váš rytíř je jak zmoklá slepice. On bez vás nemůže žít. Bídná Manon, Manon nevinná. Pod trestem smrti nesmí se to stát. Já pláči, Manon, špatný hrdina. Já vás mám šíleně rád. Snad jste mi nezmokl, můj milý. Na vaší tváři jsou tři kapky deště. Pojďte blíž, ať je zulíbám. Pojďte blíž. Nezmokl jsem, neprší již? Ostatně jel jsem ve fiakru, jenž čekal za rohem ulice na kohosi. Dobře jste udělal. Dobře jste udělal. Ať si šlape pěšky ten, kdo si. Smráká se. Rozsvítím svíci a stáhnu záclony v oknech, jež vedou na ulici. Hodiny letí jak ten pták a už se zase smráká. Hodiny letí jak ten pták až do oblak, až do oblak. Ach, chytit toho ptáka, ach, chytit toho ptáka. Ach, kdy zas najdu tě s tím se vším, co mě schází. Ach, kdy zas najdu tě. Hodiny jdou jak labutě, jež chladný vesmír mrazí, jež chladný vítr mrazí. Hodiny zas už bijí čtvrt a ruce opět zebou. Hodiny zas už bijí čtvrt, odbijí půl a přijde smrt a vezme si tě sebou. A vezme si tě sebou. Manon, tak se mi zdá, jako byste mi chtěla něco říci. Nic, nic, můj milý. Bože, vy pláčete, drahá Manona, neřeknete mi ani slova o svém trápení. Zapřísahám vás, při všem, co je vám drahé, utište mé obavy, uklidněte můj nepokoj. Někdo zvonil. Otevřte sám. Tiberži, kde jste se tu vzal? Přicházím vás zachránit, rytíři de Grie. Ani jsem netušil, že by mi hrozilo nějaké nebezpečí. Byl jste vždycky tak prostoduchý, abyste věřil, že vás má vaše milenka ráda. Ať se to nesluší říkati, jsem si tím jist. Jste pěkně napálen. Manon Lescaut vás milovala právě hodinu. Vím, kdy jste se s ní seznámil v Amiánu a vím také přesně, kdy se s ní seznámil pan Dival. Přistihl jsem pana Divala téměř in flagranti s vaší milenkou. A už v Amiánu, můj drahý.
Zapřísahám vás, abyste mě zavedl k panu Divalovi. Provodnu ho na místě! Zradila vás. Vzpamatujte se, rytíře, vzpamatujte se. Musím-li se zříci, Manon, zřeknu se rád všech světských radostí a vstoupím s vámi ještě dnes do semináře Saint-Sulpice. Sdělte to, Manon, a vraťte jí prstýnek, který mi darovala. Až zítra zarachotí klíč v těch černých vratech semináře, přijďte mi vstříc a nechoďte pryč. Přijďte mi osušit mé tváře. Ach, s Bohem, lásko, jsi jak míč. Uhasla tvoje svatozáře. Přijďte mi vstříc a nechoďte pryč. Přijďte mi osušit mé tváře. Až otevru svůj nebe klíč. Až začnu plakat do polštáře. Přijďte mi vstříc a nechoďte pryč. Přijďte mi osušit mé tváře. Jsem Tiberš. To je ten, který zasvěcen. Ten, který zdáli se díval, kdo jste vy a kdo pan Dival. Přišel jsem dnes panu de Grie zdrtit jej a podat mu lék. Vrací vám tento prstýnek. Za krátký čas z něho bude kněz. Vaše nevěra ho přebolí. Zapomene, co jej stihlo dnes na svět, na slzavé údolí. Pane, hřeším, jak vy dýcháte. Pozor, mohla bych vás ještě svést. Nějak odtud nepospícháte. Ještě vám posprním čest. Pane, pane, pamatujte si. A s tou větou můžete zas jít. Láska má jej vždycky najde si. Nemohu bez něho žít. Že vám píši a že jsem nemohl přijeti. Uchýlil jsem se do zátiší a žiji jako v zakletí. Vím, otče, z vašich zraků čiší teď chlad, jak z písmen závěti. Daleko od vás Jsem vám bližší, nejsem si vědoma svých vin. Ach, při Bohu, ach, při Ježíši, miláčku, vrať se na můj klín. Když scházeli se na večeři a usedali k různým stolům, vydajak přísně si jim měří. Neubližujte této dceři, byl by to od vás černý vděk. Věřte tak, jako ona věří, a milujte se vespolek. Podobní přetíženým stvolům, podobní hořícímu keři, nechtějte vyhýbat se bolům, jež pán vám do ochrany svěří. Když ptáci rvou si z těla peří, tu ovládá je slepý vztek.
Nebuďte podobní té zvěři a milujte se ve spolek. Pán, který vládne karneolům, mořím a vodám, jež se čeří, propastem výšce, horám, dolům i sopkám, nad nimiž se šeří, ten pán vás vykoupil, vás, kteří jste přišli na svět v lidský věk. Zahoďte klíče od svých dveří a milujte se ve spolek. Když se dva lidé zpronevěří, neuzdraví je žádný lék. A víckrát už si neuvěří. Tak milujte se ve spolek. Abbé de Grie? Milá dcero, co jste si přála? Ten pohled tvrdý jak skála. To jsem se nenadála. Milá dcero, co jste si přála? Ach, toho jsem se bála. Ach, pane Abbé de Grie, vy asi nevíte, s kým mluvíte. A to mě zabije. Proč přišla jste za mnou? A právě dnes? Jste žena a já jsem kněz. Jsem Manon. Manon. Manon Lesko. Manon Lesko. Mám z vás děs. Jste žena a já jsem kněz. Však vy se na mě udobříte. Však vy mě zase poznáte. Já vás tak ctím. Vy mne ctíte. Už na vás čekám popáté. Žel, nikdy jste se neukázal. Co bídná Manon po vás chce? Říci vám, jak jste krásně kázal. Vždyť vy jste kázal o lásce. O lásce k Bohu, lásce k lidem. Vy mi to říkáte tak s klidem. Odpustíte, velectina. Vím, kde je můj mes. Jste přece žena. Manon. A já jsem kněz. Ach, jaký ďáblí do úst věl mě. Já toho nešťastníka znám. Být místo vás nakazatelně, kázala bych o lásce k vám. Co nazýváte láskou? Vím, že jsem hříšná. Žel, chtěla jsem mluvit s člověkem a zatím mluvím jen s maskou. A ta je pyšná. Můj abé, vaše Manon je prostá. Můj abé, počítejte dosta, pak pohleďte mi jednou do očí a vaše Manon sem už víckrát nevkročí. Žel, už jste zde. Žel, už jste vkročila. O, jaké štěstí. Jaká posila. Můj abe, vaše Manon je hříšnice. Můj abe, počítejte do tisíce, pak dejte mi své kněžské rozhřešení. Já dám vám za něco, no, políbení. Ten čas už minul, stojím za ním, tak jako solný sloup. Buďte zdráva, já se klaním, ne, neklesnuj žlou. Abe mu prý se líbá ruka, vy jste však na to příliš mlád. Polibte mou. Mé srdce puká. Já nesmím vás milovat. Bídná Manonach, bídná nevěrnice. Nechci se vám ospravedlňovat. Co tedy chcete? Chci umřít, nevrátíte-li mi své srdce. Žádej tedy můj život, nevěrnice. Žádej můj život, neboť mé srdce nepřestalo nikdy být tvým. Můj sladký, můj nejkrásnější, má jediná láska. Vidím až příliš dobře, že jste rozkošnější než jindy. Avšak ve jménu všech strastí, jež jsem pro vás vytrpěl, krásná Manon, povězte mi, budete-li věrnější. Přísahám, slibuji vám to, přísahám, můj miláčku. Obětoval bych pro vás všecka biskupství na světě. Mé štěstí se zas vrací, tak, jak se vrací řeč. Pojděte z cesty, draci, můj miláček má meč.
Až utne první hlavu, kouř k nebi vyrazí. Až utne druhou hlavu, on draka porazí. Nakonec utne třetí. Co pak se bude dít? Snad budeme mít děti a budeme šťastně žít. Pryč, draci, z cesty, vary, už se vás nebojím. Nechte si svoje dary, já o ně nestojím. I kdybych třeba stála, nedám se jimi svést. Já bych je nepřijala, vždyť stihl by mne trest. A vezmu meč a setnu je a 7 hradů zbořím. To nesmíte, můj rytíři. Já se vám jen tak dvořím a zapálím 6 paláců a v 7. s vámi schořím. To nesmíte, můj rytíři. Já se vám jen tak dvořím a budu vládnout královstvím a pokladům a mořím. To smíte, pyšný rytíři. Já se vám jen tak dvořím, přesto však tímto mečem provodnu bídného pana Divala. Ano, ale jen jako, že se mi dvoříte. Pan Dival je docela štědrý muž a dokonce je mnou tak okouzlen, že mne pozval, abych mu byla společnicí v jeho domě na venkově. Drzý člověk. Odmítla jsem ho způsobem, který se vám jistě zalíbí. Sladká Mano. Řekla jsem mu, že jsem se zavázala k péči o mladšího bratra, kterého pokládám za polovinu své bytosti. Pan Dival vás naštěstí nezná. Chce vás obdarovat i vším potřebným a bude vám vyplácet i každého měsíce 400 livrů, což je, počítám dobře, 4800 za každý rok. Bídná Mano. Jakou hanebnou úlohu mám hrát? Drahoušku, chci, abyste mne s ním viděl pospolu a abyste se přesvědčili, že jsem vás nezradila. Dopřejte sobě a své Manon trochu pomsty na člověku, jenž nám připravil tak velký zármutek. Slovem pomsta mne svedete, Manon, abych vám dal souhlas. Manon, Manon, bídná hříšnice, po druhé nesmí se to stát. Váš rytíř je jak zmoklá slepice. On vás má šíleně rád. Manon, přísahám vám šlechticky. Už to nesmí nikdo nikdy být. Jste má žena. Vaše navždycky. Já bez vás nemohu žít. Talíře, 3 sklenice, 3 židle, každá má 3 nohy. Nezapomeňte na lžíce. Však kdo si sedne pod parohy? Manon, přes veškerou oddanost, níž jsem se podrobil vaší vůli, nemohu potlačit i nesouhlas svého srdce. Netrapte mě výčitkami, drahoušku. Buďte jen trošinku laskav, než dostanu od svého starého ctitele tento náhrdelník, jenž dosud není můj, a polovinu ročních důchodů, které mi slíbil. Manon! Měl byste být vesel, neboť vaše přítomnost zabrání starému zhýralci, aby si ke mně něco dovolil. Nezapomeňte, že po večeři přijde noc, Manon. Až se pan Dival odebere na lože, uprchnu a strávím noc s vámi. Kočár, kterým jsme přijeli, bude včas ubrat. Za všechny poklady světa nedám váš jediný vlas. Za všechna svá mladá léta jedinou z vašich řas. Rád opustím tě, světe, rád rozplynu se v dým. Jen když nám někdy kvete myrta a rozmarín. On mi ten slavíček zpívá, on se vždy usmíří, on se jen smutně dívá. Jste to vy, rytíři. Dívá se vyčítavě, dívá se z obláčku
a zpívá mi tak lkavě. Jste to vy, miláčku. A teď už jdi, můj bratříčku. Jen na okamžik. A už se netrap. Vítám vás pod tento svůj krov, vzácný hoste. Nedostává se mi slov. A přeci je to tak prosté. Dům, zahrada a včelník a všecko poctivě nabité. Však všecky žerty stranou, co dám vám na uvítanou? Ten náhrdelník, který už dlouho nosíte. Když už ho přijala ta malá jeptiška, mám z něho radost, jak z loňského Ježíška. Je po tetě a po babičce. Proto šel ke mně o berličce. Letošní pospíšil si za to. Hle, náušnice, pravé zlato. A perla je v nich zakleta. Obdivuji je po léta a ode dneška budou vaše. Říkáte mi to nějak plaše, jak chlapeče. Vždyť nejsem star. Co je to, půjčka nebo dar? Dar teprve přijde, je to dárek. Jsou dvě. Hele, jaký skvělý párek. Ale co když vám nesluší? Směl bych je připnout do uší? No, podívejte se tedy, jak mi sluší moje náušnice. Sluší vám báječně. Myslím, že by mi k ním slušely šaty z modrého atlasu. Určitě by vám k ním slušely. A k modrým atlasovým šatům by se hodil krásný fialový kočár. Ano, fialový ovšem. A k fialovému kočáru by se hodil dům s černými vraty, ne? Určitě by musel mít černá vrata. Ale k utržování takového domu je potřeba mít asi hodně velký důchod. Hodně veliký, řekněme dosti veliký. Přirozeně hodně veliký důchod. Vidíte, jakými starostmi jsem zahrnuta? A jen proto, že jste mi dal dárek. Ani nevím, mám-li si ty nešťastné náušnice ponechat. Teď záleží jen na vás, pane Divale. Přišla jsem. Můj bratr je zde také. Dům stojí, kočár zatím počká. No a ten důchod asi nepřijmu. Nezarmucujte mne, Manon. A přijměte prozatím alespoň polovinu. Musíte však být velice laskav na mého bratříčka, jinak nepřijmu nic. A jak jsem zapomnětlivý. Musíte mě přece představit svého pana bratra. Jak vidím, jste podoben Manoně. To proto, pane, že jsme jedna kost a krev. Jedno tělo a já mám rád svou sestru jako sama sebe. Ten mladík má ducha. Škoda, že se nevyzná trochu víc ve světě a mezi lidmi. Ach, pane, u nás v kostelích jsem viděl dost lidí a myslím, že v Paříži najdu pošetilejší, než jsem sám. No, hleďme, na venkovského hocha je to duchaplná řeč. Tak vás tedy vítám, pane Lesko, a posaďte se. Promiňte, já jsem panic. A nebolí mě nohy, za nic si nesednu pod parohy. Chudinka, kdo ho tak nastrašil? Posaďte se, Mano. Já bych je přirovnala ke královské koruně. Jste pánem tohoto domu, tak seďte na trůně. Kéž zazní můj hlas nejněžnější strunou, když řeknu králi, seďte pod korunou. Tři talíře, tři sklenice, tři židle, každá má tři nohy. Nezapomněl jste na lžíce? Někdo si sedl pod parohy? Nezapomněl jsem na lžíce, pane Divale, ale nesu ještě jeden talíř s příborem. Pro vašeho přítele, který právě přijel dostavníkem a má pro vás důležité sdělení. Nechť vejde, ať je to kdokoliv. A přineste čtvrtou židli, bude sedět zde, zde, zde! Vy jste tu, rytíři de Grie? Rytíř de Grie? Manon Lesko a rytíř de Grie? Vy tedy nejste bratr Manony? Jsem rytíř de Grie. Abbé de Grie. Můj rytíř de Grie. Naštěstí nemá meč. Jsem podveden. Jsem podveden. A to ještě jste mě přinutil, abych si sedl pod parohy. Odvážil jste se urazit nejhanebnějším způsobem mou čest. Čest muže. Čest poctivého muže. Čest prokurátora soudního dvora. Podvodníci. Vraťte mi mé šperky, mé zlato, mé peníze.
Zde máte své šperky, zde máte své zlato, zde máte své peníze. Pojď, Manon, pryč, krásně to dopadlo. Nač šperky, peníze, nač zrcadlo. To všecko tvoji pravou krásu špiní. Ty nesmíš chtít od lidí dobrodění, kterým tě kdekdo potřísní. Pojď z této síně bez písní, pojď ptáčku vykoupaný v blátě. Má věrná ruka podpírá tě. On mi ten slavíček zpívá, on se vždy usmíří, on se jen smutně dívá. Odpusťte, rytíři. Ani se nesnaží ospravedlnit. Odpikáte si to, darebníci. Má policie vás vypátrá a budete mít i ve věznici Saint-Lazare příležitost litovat i své zkaženosti. Buďte s Bohem, pane abbé, špatně jste si mne vychoval. Pane de Grie, jdu vás chránit, jdu vás zachránit. Tak mě podvést. Běda vám, prohnaní taškáři. Podívejte se dobře, nezůstalo jim něco za nechty. Tři talíře, tři sklenice, tři židle, každá má tři nohy. Nezapomeňte na lžíce. Přišel jste. O co? O parohy. To, co nás u žen nejvíc mílí, je vlastně pravá poezie. Ať žena tančí nebo šije, ať směje se či hlavu chýlí, má v sobě vždycky kousek víly. A také kousek litice. Hle, z koho jsme se narodili. Manon je hříšná světice, i když mě stokrát obelstili ty povětrné střevíce. I přes svou slabost, přes omily, Manon je hříšná světice. Nicméně se obávám, příteli, že pan Dival je jiného mínění. Jedině slovo jeho syna by mohlo odvrátit i nebezpečí, které hrozí od pana Divala vám a vaší milence. Proč mě chcete mermomocí seznámit s jeho synem? Znám jej dosti dobře a rád bych vás pohnul, abyste pojal k němu důvěru. Ručím vám svou ctí, že poználi vás, bude vám nejhorlivějším obráncem. Jakmile mladý pan Dival zajistí vám a Manon beztrestnost, budete moci pomýšlet na sňatek se svou milenkou. Nuže přiveďte mladého pana Divala, ať napraví, co zavinil jeho bídný otec. Naschledanou, můj drahý. Už jsem se bála, že mi vás přítel opět někam odvede. Zůstanete tedy se mnou. Posaďte se před můj stolek a nechte si líbit ode mne několik doteků. Musím si vás ustrojit a okrášlit. Ach, ustrojte, okrášlete, jenom buďte trochu milosrdná k mé ubohé hlavě. Chtěla bych zlíbat, hlavičko, všecky tvé hebké vlasy. Za to, že, drahá hlavičko, na mě tak myslela si. Chci být ti moudrá, jak ty sám. Moudřejší nad mudrce. Já od tebe víc nežádám, než tvoji věrnost srdce. Vznáším se z pekla do nebe. Jak málo byste chtěla. Já, Manon, já chci od tebe, žel, také věrnost těla. Pánové, prosím. Drahý příteli, to je pan Dival mladší. Jsem šťasten, že se spolu poznáváme. Však už jsem si to dosti dávno přál, abych vás, krásná Manon Lesko, znal. Prosím, abyste mi prominuli jednání mého otce. Strom jen šeskácen nevrhá už stín. Co zkazil otec, může spravit syn. Věřte mi, že se o to vynasnažím. Už teď na první pohled si vás vážím a vás na první pohled miluji. A já se z toho velmi raduji. Jste asi zvyklý galantnostem. Jste vůbec roztomilým hostem. Zůstaňte s námi k večeři. Dnes nemohu. Mám schůzku s neteří, žel, mám s ní jeti do opery. Vypijí zde jen sklenku sherry. Již po několik dní jsem se zaměstnávala péči o úpravu těchto svých šatů do divadla. Žel, obávali jsme se tam jíti, abychom se náhodou nesetkali s vaším panem otcem. Bylo by mi velikou ctí. A má neteř by byla svrchovaně okouzlena, kdybych vás směl, slečno, pozvat i do loži, kterou jsem si zakoupil na dnešní večer. Žel má jen tři sedadla a tak své pozvání nemohu tlumočit také panu de Grie. Třeba, že by to pro mě bylo velikou ctí. Škoda, víte, můj milý.
Způsobíte mi velikou radost, Manon, přijmete-li pozvání pana Duvala. A já strávím dnešní večer s Tybaržem v myšlenkách na vás. Přijímám tedy ráda vaše pozvání, pane Duvale. Čekejte mne se svou neteří v 8 hodin před tímto domem. O, naschledanou, slečno Manon. Naschledanou, pane rytíři de Grie. Doprovodíte mě, příteli? Myslím, že máte dosti síly, Manon, odmítnout lichotky, které by vám mohl učinit i ten muž. A tak neuvažuji o tom, koho z nás dvou si váží a koho miluje. Ujišťuji vás, že bych přijala nabídky pana Duvala syna způsobem, který by mu zahnal chuť přijít s nimi ještě jednou. Pro všechny případy beru sebou Marcelu. Chce-li mne pan Duval syn obdarovat, ať mi dá jen tolik šperků, kolik jich unesu. A pak co nevidět budu u vás. Odcházím od vás s bolestí. Tak zůstaňte, Manon. Ale přece mé šaty. Jak jsem se těšila. Marcelo! Marcelo! Marcelo, jdeme do opery. Ten klobouk s šedivými pery. Mou oblíbenou voňavku. Upravit záhyb rukávku. Mé oblíbené rukavice. Dejte sem obě dvě své líce, ať si je trochu polaská. Ulehčím vaším otázkám. Ano, ne, ano. Víte, co to značí? Vím, Manon, vím. Vy jste čím dál sladší. Ach, jak se těším na návrat. Já vás mám ráda. Já vás mám rád. I když mě stokrát obelstili ty povětrné střevíce, i přes svou slabost, přes omily, Manon je hříšná světice. Ach, to je pěkný pán. Ač nejsem intrikán, musím vám sdělit, že pan Duval už není čestný muž, jímž býval. Teď prohlédl jsem vás. Vidím už delší čas, že Manon je vám trnem v oku. Přál byste štěstí mému soku. Přivedl jste ho, je to vaše věc, co se teď s Manon bude dít. Stal se z vás intrikán a pokrytec. Já bez vás nemohu žít. Tak vy jste se stal tedy kuplířem. Tak vy jste zavinil vše sám. Už v Amiánu pod tím arkýřem. Však věřte, jenom z lásky k vám. Co jste to provedl? Vy jste mne podvedl. Zavinil jsem v skutku mnoho sám. Nenávidím, co mi bere vás. Odcházím. S Bohem. Odcházíte? Kam? Teď není na odchod čas. Mám čest mluvit s panem rytířem de Grie? Ano, to je mé jméno. Mám vám odevzdat ti dopis, ve kterém je vysvětleno, proč jsem přišla. Manon mi píše. Poněvadž místo v opeře jsem na návštěvě u Duvala, nemohu, abych vám to nenapsal. A poněvadž jsem v jeho bytě, ať pohladí vám za mne kadeře, ta dívenka, to sličné dítě. Má nálada je přenádherná. Jsem vaše navždy, navždy věrná Manon. Ale co jste způsobil? Ale co jste zavinil? Co tedy mám říci panu Duvalovi a dámě, která s ním byla? Jdi, pověz tomu zrádci a jeho ničemné milence, že je oba provodnu vlastní rukou. Pojď ke mně, děvče. Pojď. Když mi tě posílají. Řekni mi, znáš-li lék proti zoufalství, proti touze po smrti. Pojď, osuš mé slzy. Vrať pokoj mému srdci. Řekni, že mě miluješ, abych si uvykl na lásku jiný. Co chceš? Jsi žena, něha tvého obličeje zakrývá jistě nějakou zradu. Jdi pryč. Ale ne, nechoď ještě. Pověz mi, kdo jsi. Jsem pane Modesta. Bezmála nevěsta muže, jen zná se s vaší dámou. Oba nás v tuto chvíli klamou.
Neberte to, pane, tragicky. Nebuďte proto na mne zlým. Je těžko milovat jinak vždycky, když láska je jen pouhý dým. Netočte se, pane, naspátek. Milovat je jako tančiti. Věřte, všecko, co má začátek, musí se též jednou skončit. Vrať se. Vrať se k panu Divalovi. Ten má všecko, může rozdávat i domy a ekvipáže. Já mám jen lásku a věrnost. Netočte se, pane, naspátek. Já jdu na Montmartre, tančit. Věřte, všecko, co má začátek, musí se též jednou skončit. Ale co jste spáchal, vaše intrika se povedla. Vidíte tedy, že vás Manon Lescaut podvedla. Je to váš úspěch. Teď ji tedy znáte. Ji odpouštím, vy si to odpikáte. Jen smrt by mi ji vyrvala. Teď navštívíte Divala. Musíte vylákat ho z Britu, já budu čekat někde v skrytu. Až vyjde s vámi z domu on, já podívám se za Manon. Zůstanete s ním do půlnoci, jinak jsme pane. My dva soci. Jenom z lásky k vám vás uposlechnu. Přijímá. I když mě stokrát obelstili ty povětrné střevíce, i přes svou slabost, přes omyly, Manon je hříšná světice. Bůh nezatratil Magdalénu. Bůh neodvrátil od ní tvář. Však ten, kdo kupuje si ženu, je ďáblův muž a otrokář. Je ďáblův muž. Ach, miláčku, to jste vy? Bože, jak jste odvážný. Ach, Manon nevěrná, křivopřísežná Manon. Nestálá Manon, nevděčná, nepoctivá. Kde jsou vaše přísahy a kde jsou vaše sliby? Jsem ovšem vina, když jsem příčinou tak veliké bolesti. Avšak ať mě trestá Bůh, jestli jsem si toho byla vědoma, nebo jestli jsem to chtěla. Ať mě Bůh trestá, jestliže ti prokáže čest jediného pohledu. Zůstaň se svým novým milencem, zdej se cti a zdravého rozumu, já se jen všemu směji, všecko jim jedno. Ach, odpusť mi. Nezasloužím si ani, abych byl milován dívkou, jako jsi ty. Manon, Manon, bídná hříšnice. Po druhé nesmí se to stát. Váš rytíř je jak zmoklá slepice. On vás má šíleně rád. Je třeba, abyste dobrotivě zapomněl na zármutek, který jsem vám způsobila. Mám strach, miláčku, že se vám nebude líbit to, co chci říci na své ospravedlnění. Manon, domýšlím si vše, nešťastná Manon. Zprvu jsem nechtěla. Svědkem je Marcela. Zprvu jsem měla velkou trému, zprvu jsem nechtěla jít k němu, pak jsem dodala si odvahu. On tak tvrdošíně na svém stál. Když mě zavedl až ku Prahu, nemohla jsem přece nejít dál. Ukázal mi svoji nádheru, vlastní milenku svou poslal k vám. Když jsem chtěla slyšet operu, rozespíval se mi tedy sám. Tak přede mnou si klek a dal mi náramek. Mluvil jen v číslicích jak celník. Pak dal mi tento náhrdelník. Nezatajuji vám vůbec nic. Ach, co by to vlastně mohlo být? Ať obdaroval si mne sebe víc, já bez vás nemohu žít. Nechápu, jak jste mi mohla poslat jeho milenku. Líbila se mi. A poněvadž jsem věděla, že vám má nepřítomnost působí hoře, chtěla jsem, aby vás na chvíli potěšila. Neboť od vás žádám jen věrnost srdce. Vznáším se z pekla do nebe. Jak málo byste chtěla. Já, Manon, já chci od tebe, žel také věrnost těla. Pane Bože, odpustí. Hřeší bez zlomyslnosti. Už vás nebudu trápit, avšak očekávám, že se mnou i hned o tuto dejde. A nevezmeme sebou ani o někde 10 000 franků? Vždyť mi je dal, jsou moje. Bylo by smutné, kdybych odešla s prázdnýma rukama. Někdo sem přinesl dopis pro vás, pane.
Tiberš, to je neslýchané. Ach, Manon, čtěte, neklame mne zrak, že by se Tiberš býval změnil tak. Dělejte to, co chtěl tam dělat on. A nezlobte se příliš na Manon. Já zdržím ho tu, jen se bavte klidně a na mne vzpomínejte vlídně. Opravdu byste se lépe nepomstil svému soupeři, než kdybyste spal v jeho vložnici a snědl jeho oběd a časně ráno unesete jeho milou i peníze. Ale kde rychle nalézt lidi, kteří by zadrželi pana Dyvala syna a do rána jej hlídali? Ať se pan rytíř o to nestará. Můj Žak to svědomitě obstará. Má kolem sebe plno lidí. Pol nadarmo mu nezávidí. Žak s přáteli mu nasolí za pouhých 10 pistolí a ráno probudí ho zase. Přísahám na to při své kráse. Zde máte 20 pistolí. A ať ho to moc nebolí, ať nikdo neužívá meč. A ať jim Dyval neuteče. Můj Žak má v rvačkách velký cvik. Až uslyšíte venku křik, už bude všechno vykonáno. A probudím vás. Brzy ráno. Ach, Manon, svedu vás, jak v onen sladký čas, kdy poslali tě z domu do kláštera. Zdá se mi, jako by to bylo včera. Už se začal šeřit amián. Vy jste byla, Manon, nahoře. Stál jsem jako svatý Damián, modle se k svaté Barboře. Jaká nesmrtelná vzpomínka. Pošeptala jste mi nevinně. Co by tomu řekla maminka? A už jsme seděli si na klíně. Mám ráda věci třpitivé, jak světla na vánočním stromě. Ach, proč to není poctivé vyspat se v ozářeném domě? Rozžehuji tě pokoji, rozžehuji tě na noc. Odbíjejí sladce, orloji, ať mám dnes zase pocit Vánoc. Ponocný houkal v městečku pod okny těšících se rodin. Ach, třpiť se, šátečku, slzou nad půvabem těch hodin. Ach, slyšíš, ponocný? A nebo jsou to třeba sůvy? Je chycen, už je bezmocný. Slyším ho výkřika, teď mluví. Ach, cítíš, padá sníh? Už tedy odvlekli ho za roh. Rolničky střásají svůj smích. A sníh je bílý jako tvaroh. Pojď ke mně. Já to věděla, že dodnes mohou sedít divy. Že jednou potkám anděla a že ten anděl bude živý. Pojď rozpustit mé kadeře. Pojď rozžat v domě všecky svíce. Ach, spát v té nádheře. Pojď, půjdeme již do ložnice. Jak hněva ti se nalabuť. Že nemá všechny ctnosti usy. Uspi mě, uspi. Vzbuď mě, vzbuď. Nakonec labuť zpívá. Musí. Kořím se, Manon, vaší kráse. Kořím se, Manon, tvému jménu. Jsi jako voda bez kamenů. Jsi štíhlá jako vosa. Pase. Budu tě líbat bez prstenů, což nevychází z tebe zář. Kdo hledá v lásce jenom změnu, je ďáblův muž a otrokář. Když pastýř svoje ovce pase, píská si přitom kantilénu, tak jako slunce líbá stěnu, tak jako z květy líbá váse. Já pohroužím se do ebenu, noci jež padla na polštář. Kdo hledá štěstí v ženském věnu, je ďáblův muž a otrokář. Ty bílý rozvlněný klase,
ty, který hoříš bez plamenů. O, kdykoliv se rozpomenu, na skřivánka vždy rozpívá se. Ach, jsi to ty, ty bez hřebenů. A měsíc na okně, ten lhář, jenž podplácí tě za tu scénu, je ďáblův muž a otrokář. Bůh nezatratil Magdalénu, Bůh neodvrátil od ní tvář. Však ten, kdo kupuje si ženu, je ďáblův muž a otrokář. Prohlédněte dobře každý kout. Neboť můj ubohý syn leží bez pochyby někde tady spoután. Říkáte, že k přepadení došlo za rohem domu? Ano, téměř již ubrat. Mně se bandité naštěstí nevšímali a tak jsem vám mohl sdělit, jaké neštěstí stihlo vašeho syna. Z cesty! Manon Lescaut a rytíř de Grie? Držte jej dobře. Dám ho zítra oběsit. Nepovíli mi hned, co učinil s mým synem. Kde je můj syn? Já nevím. Lžete. A jestli mi to neřeknete... Zošklivím! Strašně! Nechci zošklivět! Je mi 20 let a nechci ztratit předčasně svou krásu. Váš syn je zajat v krčmě. U bambosu. Dejte mě rychle napít trochu vína. Chtěli mi ti dva ošidit syna? O peníze a o šperk! Vy zločinci! Vy ještěrky! Poznáváte jej. Není to poprvé, co je ve vašich rukou. Líbil se vám, rád věřím. Jsou oba roztomilí, skutečně. On i ona. Odveďte především ji. A ať vás nepomate cestu do věznice. Příliš svůdná podvodnice. Zbohem, lásko, byla zkrátka. Byla ze všech největší. Manon, miláčku, má sladka. Nesahajte po meči. Zbohem, zbohem, naschledanou. Možná, možná, nikdy už. Ať se k sobě nedostanou. Žena k ženám, k mužům muž. Odveďte ji. Vzpomeňte si. Manon, Manon. De Grie. Jak mne to nyní děsí. Manon, mě to zabije. Pane Divale, nezapomínejte, že pan de Griehoch, kterého k velkým chybám svedlo malá dítě. Nechci se ospravedlňovat nikomu. Pane Divale, je to hoch z počestné rodiny. Prosím vás, abyste měl ohled na jeho rod. Já si nezasloužím politování a několik měsíců žaláře mě neděsí, avšak jaký osud má stihnout Manon? Prosím vás, pane Divale, již proto, že jste mohl překazit jejich čin, nejednejte tvrdě s panem de Grie. Můžete odejít. Jste svoboden, rytíři de Grie. Z úcty k vašemu rodu vám dávám milost. Jedinou milostí by pro mne bylo, kdybych směl žít s Manon ve vězení. Děkuji vám, pane Divale. A prosím vás ještě o jedno. Aby ta ďábelská žena zůstala doživotně v žaláři. Vyhovím vám, pane abbé. Pošlu jí nejbližší lodí s poběhlicemi do Mississippi. Zříkám se vás. Pryč ode mě. Zříkám se vás, vy kate. Co bylo nejsvětější mně, mělo i vám být svaté. Jen zapalte si hranici a upalujte lidi. Tamten na soudné stolici to spravedlivě vidí. Bůh nezatratil Magdalénu. Bůh neodvrátil od ní tvář. Však ten, kdo kupuje si ženu, je ďáblův muž a otrokář.
z propadené poběhlice, jimž byla hanba za kmotřičku. Vy, jež jste rádi při měsíčku se vytráceli na ulice, vy nevěstky, vy podvodnice, co zbylo ze všech vašich stuch? I když vás soudím nyní sice, ať je vám milosrdný Bůh. Když malovali jste si líce, když hráli jste si na putičku, nebo když stavili jste svíčku za podezřelé okenice, to bylo smíchu a nebnice. Chytli jsme vás jak hejno much, pomřete všecky do měsíce. Ať je vám milosrdný Bůh. Proč máte rozcuchané kštice? Co chvěje se na vašem víčku? Že máte slzy na krajíčku? Že chtěli byste zachránit se? Je pozdě už, vy darebnice. Budete kopat, tahat pluh, dny, noci, týdny lopotit se. Ať je vám milosrdný Bůh. Již doletěla létavice, již uzavřel se vodní kruh. Již nikdy, nikdy, nikdy více. Ať je vám milosrdný Bůh. Hleďte, strýče. Jak se mezi ně dostala tam ta kráska? Vzali jsme ji do naší výpravy na rozkaz nejvyššího velitele policie. Tam ten mladý muž by ti mohl říci o příčině jejího neštěstí. Doprovázeli až z Paříže a skoro po celou cestu nepřestal plakat. Snad je to její bratr nebo dokonce manžel. Kdyby byla svobodná, požádal bych vás, strýče, abyste ji nedával v Mississippi na nucenou práci, ale daroval jí mě. Proč ne, synelete? Ty nejlepší jsou tak jako tak určeny pro naše předáky. Díky. A abych nezapomněl, již třikrát mě oslovil nějaký mladý kněz, prý vám chce cosi důležitého říci. Dobrá, synelete. Mississippi, my k tobě putujem, u tvých břehů, Mississippi, je zcela nová zem. Mississippi, Mississippi, ty svědku jiných dob, u tvých břehů, Mississippi, najdu i já svůj hrob. Co jste si přál, pane Aben? Přišel jsem vás požádat, abyste zacházel vlídně s mužem, který doprovází jednu z těch nešťastnic. Dovolte mu, aby mohl být na blízku. Jsou-li odáni, mohu zařídit ostatek. Ale dejte pozor, aby se s jeho ženou i s ním nakládalo podle stavu, k němuž náleží. Získal jsem povolení připojit se k vaší výpravě jako kněz, který má pečovat o spásu duše budoucích kolonistů. A nepřestanu se zajímat o osud té dvojice. Pane abbé, dám od vás zatíženu vašeho chráněnce a dovolím jí, aby si poněkud odpočinula po cestě. Udělejte to, pane, ale nepřeji si, abych byl těmi nešťastnými lidmi spatřen.
si Siby. Až má loď ztroskotá, zaspívej mě, Mississippi. O kráse života. Mama, jste nemocná, mama. Vy se o mne staráte ještě i teď? Což jsem byla skutečně tak šťastná, že mi bylo dopřáno vzbudit ve vás tak velikou lásku. Nesmíte mě doprovázet. Vaše štěstí je jinde. Zasloužíte si je a já vám je nemohu dát. Což mě již nepatří, vaše srdce. Žít v Evropě nebo v Americe, na tom nezáleží. S vámi budu šťasten všude. Dva lidé, když se mají rádi, když milují se, jsou si vším. Otcem i matkou, dítětem jež hladí. Pojď ke mně, ať se potěším. Nejsou-li spolu, jsou jen částí. Spolu jsou teprv celkem vším. Ach, jsou si bratry, jsou si vlastí. Pojď ke mně, ať se potěším. Nezdá se mi to jen rytíři de Grie. Už jsem se rozloučila s životem a on se mi zas vrací, jak tažní ptáci, kteří mají hnízdo v keři za plotem. Už jsem se rozloučila s láskou a ona se mi vrací, jak tažní ptáci nad strništěmi s husopaskou. Nač bych si stýskal? Mám vše, co si žádám. Vždyť mě milujete, vidíte. Už jsem se rozloučila s něžným slovem. A ono se mi vrací. Jak tažní ptáci nad hřbitovem. Manon, věřte, nemám dosti síly, abych snesl tak horoucí projev lásky. Však přece se nám ke štěstí ještě něčeho nedostává. Čeho, miláčku? Požehnání nebes. Neodkládejme náš sňatek. Požádám velitele výpravy, aby nám poslal kněze. Jen láska, jež má zadní vrátka, bojí se vlastních okovů. Má láska chce stát ve slovu. Buď žena, milenka a matka. Jen láska, jež má zadní vrátka, bojí se vlastních závazků. Pro věčné štěstí, pro lásku, buď žena, milenka a matka. Už jsem se rozloučila s Rozmarínou a ona se mi vrací, jak tažní ptáci nad krajinou. Manon, vaše oči se třpití jako v horečce. Vaše srdce buší hned rychle a hned zase pomaloučku. Má ubohá Manon. Jsem šťastná. Nic mě nebolí. Jako když jsem chodívala do školy. Má taštička se prudce natřásala. To byla ještě vaše Manon malá. Srdce, ty chřestíš jak ty kamínky. Od mého tatínka a od mé maminky. Dopadl na zem, pětkrát odrazil se a zas už letěl v příští chvilce. Tak nějak je mi také dnes. Co to tu voní? Růže? Bez? To voní myrta s rozmarínem. Čápy nám budou sedat za komínem.
Je vám nyní dobře, pane? Dík vaší laskavosti začínám zapomínat na všecko své minulé utrpení. Jenom bych rád věděl, není-li někde poblíž lékař. Obávám se totiž, že má žena je nemocná. Snad kněz, který dobrovolně doprovází naši výpravu, má znalosti léku. Možná, že kněz by nahradil lékaře. Je nemoc vaší ženy tak vážná, že potřebuje duchovní útěchu? Zamlčel jsem vám, pane, že nejsme se svou ženou oddáni. A rád bych co nejdříve uzavřel sňatek. Je-li tato dívka svobodná, nemohu souhlasit s vaším úmyslem, mám s ní jiné záměry. Jaké, pane? Dám jí svému synovci Syneletovi. Chtějí nás rozloučit, ale ne, přísahám. Nikdo se nesmí odvážit vztáhnout ruku na moji milenku, na moji ženu. Pierre, ještě košík, ještě jeden košíček, ten malovaný, s uchem, jsou tam mé a mé, no jsou tam přece mé věnečky, vlaštovičky, skřivánkové, pejskové, miláčkové. Slyšíš, Manon, nikdy nás nikdo nerozdvojí. Což nejsme svoji? Čím to, že já Manon? A čím mi 16 let? Čím to, že já Manon mám opustit ti svět? Vždyť život trvá chvíli. Ach, vždyť ten život milý je jeden. Jen jeden. Jen jeden, Manon. Polibek, hubička, dal jste mi pusinku, můj milý. My jsme se políbili. Proč ne? Prosím. Manon, bojím se o tebe, bojím se, strašně se bojím. Ne. Hodiny zas už bijí čtvrt a ruce opět zebou. Hodiny zas už bijí čtvrt, odbijí půl a přijde smrt a vezme si tě sebou a vezme si mě sebou. Nevezme, Manon, vždyť jsem tvůj, vždyť tě ochráním, jsem tvůj rytíř, Manon. Ach, jak jsem ráda, že jsem tak mladá. Snad se to všecko změní, když rytíř mě poklony skládá, když rytíř našel ve mně zalíbení. Chci být moudrá, jak ty sám, moudřejší nad mudrce. Já od tebe víc nežádám, než tvoji věrnost srdce. Manon, ještě jednou ti přísahám, že nikdy nikdo nežil šťastnější život než já. Pojď ke mně. Já to věděla, že dodnes mohou se dít divy, že jednou potkám anděla, že ten anděl bude živý.
Ztratil jsem ji a dostal jsem od ní důkaz lásky i v okamžiku smrti. Jsem Synnelet. Vím, že vás mé úmysly urážejí a očekávám, že bude třeba servati se s vámi. Nože? Vystavuješ Mississippi svou krásu na odiv. Doplujeme Mississippi ten pozdě a ten dřív. Odpusť mu, Bože, jeho viny. Naschledanou. Ne, adie. Manon, chci k tobě mezi stíny. O Tiberži. O Degrier.